divine is. Čau tady, zdraví vás, no kdo asi jiný, než opět a zase Moravák. Dnešní video bude takové speciální, protože dneska si řekneme 20 dost těžkých jazykolamů. Takže já si myslím, že nemáme co dále říct a můžeme začít hned tím prvním. Hned první, Petr Fletl, pletl svetr. Tak zkusme ho. Petr Fletl, pletl, je. Petr Fletl, pet, hej lidi, ještě jednou si to přištu. Petr Fletl, pletl svetr. Takže, Petr Fletl, Petr Vidí, to je normální, to ne? Petr Fletl, pletl svetr, pletl Petr Fletl, Petr svetr. Lidi, Petr Svetl. Jo, je to? To je normální, lidi. Já jsem úplně debil. Petr Fletl, Petr svetr, pletl. Jo, Petr Fletl, Petr... Ne, to nejde. Petr Fletl, Petr Petr Fletl, pletl svetr. Petr Fletl, pletl svetr, Petr Fletl, Petr... Pletl, ne. Petr Fletl, pletl svetr, Petr Fletl, pletl svetr. Petr Fletl, pletl svetr, Petr Fletl, pr... Ne, to ne. To je, lidi, pardon, jedeme dvojku. Jel, letěl jele, jetele. Jelen letěl, jetele, ne. Letěl jel, jetele, jetelem letěl, jelen. To je, to zní tak jako, že lehce, tak zkusíme. Už se na to chystám, takže. Jelen letěl jetelem, jetel letěl. Jelen letěl jetelem, jetel letěl jelenem. Ne, jetelem letěl jelen. Takže. Letěl jelen jetelem, let... Ne, to nejde. Letěl jelen jetelem, jetelem jedu... Ne, lidi, proč? Jelen letěl jelen jetelem, Jetelem jedl, jelen, letěl, ne, lidi, to je normální, já se s tím co nebavit. Letěl jelen, jetelem letěl, jetel, ne, jelen, hej. Letěl jelen, jetelem, letelem, hej. Letěl jelen, jetelem, jetelem, letěl, jelen. Letěl jelen, ne, já se mám nebavit, to je těžký. Tak zkusme třetí, jo. Jako už dva jsme zabili úplně, že, no, takže prohráváme 2-0, jo. Pamatujte si to. Kameraman dokameramanoval. Kameraman dokamer... Kameraman dokameroman... Hej. Kameraman dokameramanoval. Kameraman dokamare... Dokamar... Kameraman dokama... Ramenoval, jo. Kameraman do kamere manoval. Kameraman do kamera... Kameraman do karamel... Ne, karamel. Je. Kameraman do kamerovanoval. Manoval, aha, sakra. Kameraman do kamar... Do kameramanoval. Jo, kameraman do kameramanoval. Jo, že je to tak, je to tak. Kameraman do kameramenu. Do kameramanoval. Kameraman do kameren. Do kam... Do... Prdel. Tam ne. Kameraman do kamere. Do... Kameraman do... Kameramanoval. No, takže. Myslím si, že u třetího jsme úplně dostali... U čtvrtého jsme úplně dostali nařiť. Zaželizu... Zaže... Lezilo se železo, či nezaželezilo se železo? Zaželilo se železo, či nezaželilo se železo? Se musí se ptát, jestli se zaželezilo, anebo ne. Zaželilo se železo, nebo nezaželilo se železo? Zaželilo se železo, nebo nezaželilo se železo? Zaželilo se... Zaželilo se... Zaze... Zaželezilo se železo?
zaželezilo li se železo nebo nezaželezilo? Co ne, proč? Zaželezovalo, dokonce. Zaželeli... Já to ani netušu, víte, to je ten větší problém, no. Pan kaplan v kapli plakal, v kapli klapli dveře. Pan kaplan v kapli plakal, v kapli klapli dveře. Pan kaplan v kapli plakal, v kapli klapli dveře. Pan kaplan v kapli plakal, v kapli klapli dveře. Pan kaplan v kapli plakal, v kapli klapli dveře. Klapli. Pan kaplan v kapli plakal, v kapli padly dveře, kapli, chápete, ne? S tím to plakal a pak klapli dveře. Ne, tak znova. Pan kaplan v kapli plakal, v kapli dveře cvakli, klapli. Pan kaplan v kapli plakal, v kapli klapli dveře. Pan kaplan pakli. Pan kaplan v kapli plakal, v kapli klapli dveře. Pan kaplan v kapli plakal, v kapli klapli dveře. Pan kaplan v kapli plakal, v kapli plakli, ne, pardon, to nejde, já nevím. A na konci vám řeknu jedno takové dost dobrý jazykové, který si pamatuju na paměti, docela dlouhý, jo. Šel pštrosářatý pštrosí ulicí. Šel pštros s pštrosicí a tři. Šel pštros s pštrosicí a pštrosáčaty do pštrosáčarny. Nebo pštrosí ulici, jako je to samý. A tady mám konkrétně napsáno, že jel šel pštros s pštrosicí a pštrosáčaty pštrosí ulicí. A to dáme. Nemůžeme prohlédnout úplně nad ovlivněnýma jazykolama. Šel pštros s pštrosicí a pštrosáčaty pštrosí ulicí. Šel pštros s pštrosicí a pštře. A pštrosáčaty pštrosí ulicí. Šel pštros s pštrosicí a pštrosáč... Šproša... Pštrosáčaty pštrosí ulicí. Šel pštros s pštrosicí a pštrosáčaty do pštrosí... Ne, to nedám. Šel pštros s pštrosicí a s pros... Hej, jak je to slovo? Šel pštros s pštrosicí a třemi a pštrosáčaty. Šel pštros s pštrosicí s pros... s pštrosáčaty pštrosí ulicí. Jo, šel pštros s pštrosicí s pros... s pštrosáčaty pštrosí ulicí. Šel pštros s pros... Ne, z Proštící, jasný. Z Proštící dokonce, ne? Co je na to? Ne, to nedám. To je zase nic. Měla babka vrabce v kapse, vrabec v kapse píp. Zmačkala babka vrabce v kapse, vrabec v kapse, babce v kapse chcíp. Měla babka v kapse vrabce, vrabec v kapse píp, babka zmačkala kapsu, vrabec v kapse chcíp. Jo, to je dobrý. To se nejlíbuje. Nebo jako chápete, co myslím, ne? Zná to mě. Měla babka v kapse vrabce, vrabec v kapse píp, babka zmáčkla babka vrabce v kapse, vrabec v kapse chcíp. Měla babka vrabce v kapse, vrabec píp, já se to nepamatuju. Měla babka vrabce v kapse, vrabec v kapse píp, babka zmáčkla vrabce, vrabec si tam chcíp. A to jde taky, takže. Měla babka v vrabce v kapse, vrabec v kapse píp, babka bukla do kapsy, vrabec si tam chcíp. To nejde lidi, já se neplně zapamatování. A když jsme u toho, aby vám to přečet, tak zkusme ho. Měla babka v vrabce v kapse, vrabec babce v kapse chcíp, zmačkala babka v vrabce v kapse, vrabec babce v kapse chcíp. Měla babka v vrabce v kapse, vrabec babce v kapse chcíp, zmačkala babka v vrabce v kapse, vrabec babce v kapse chcíp.
Měla babka vepře v kapse, vrabec babce v kapse chcíp. Měla babka vepře v kapse, vrabec babce v kapse chcíp. Ještě jednou, protože to mi jde. Měla babka vrabce v kapse, vrabec babce v kapse psíp, píp. Zmačkala babka vrabce v kapse, vrabec babce v kapse chcíp. To je úplně hrozný. Dceru krále krála, co? Dceru krále Karla, hrála krála králova, Klára králova. Dceru krále Klára, co? Dceru krále Karla, hrála krála králova. Dceru krále Karla, krála krála králova. Dceru krále krála, hrála krála králova. Dceru krále krála, hrála krála králova. Dceru krále krála, hrála krála králova. Cestu krále krála, hrála krála králova. Cestu krále krála, hrála krála králova. Cestu krále krála, hrála krála králova. Cestu... A jde na to, trošku jenom ujíždí jazyk. Se mi máme. Dolar, libra, rubl. Dolar, libra, rubl. Dolar, libra, rubl. Dolar, ha, libra, pardon. Dolar, libra, rubl. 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 To by šlo. Tu nevidím problém. Náš pan Kaplan v kapli plakal. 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 Ne, tak ještě jednou. Pan Kaplan, ne, teda. Náš pan Kaplan v kapli plakal. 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 Náš pan kapli plakal. Plakal. Ale prostě tak jo. Ale ještě se vám nepřišel jeden. A to asi ani nepřečtu. Nejkulakoulinkatější. Nejkulikaloukantější. Nejkulikaťouklejší. Nejkulikaťoulinkatější. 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 Prostě byl strašně kulatý. Já nevím, vidíte, to nejde prostě. Nejkulakoulinkatější. Nejkulinka loukatější. To se si myslím vlastně jazykolám. Je to jinak si bohužel špatně. Ale to prostě nedá. Roli Lorda Rolfa hrál Vladimír Relaus. Roli Roda Rolfa hrál Vladimír Raus. Jde to, že jo? Zadáme to. Toto jsme hráli. Krev vře jako láva, lev vře jako kráva. Krev vře jako... No, teda. Dobrý. Krev vře jako láva, lev vře jako kráva. Lev vře jako láva, lev vře jako kráva. Lev vře jako láva, lev vře jako kráva. Lev vře jako láva, lev vře jako kráva. Kráva vře jako láva. Krev vře jako láva, láva vře jako kráva. Krev vře jako láva, lev vře jako kráva. Krev vře jako láva, lev vře jako kráva. Krví jako láva? Ne. Krev vře jako láva. Lev vře jako kráva. Krev vře jako láva, lev vře jako kráva, lev vře jako láva, lev vře jako kráva, lev vře jako láva, kráva, krev jako, znáte to? Ne, nejde to. Koncert pro klavír a orchestr. Ne. Koncert pro klavír a orchestr. Já můžu tady repovat, protože Odveste ten revolver do laboratoře. To vyšlo, to je v pohodě.
Už si usus šos. To vyšlo, to je v pohodě. To je bomba. Si je připraveno psí šest spřežení. Ne, sekla se mi kamera, fakt jsem to říkal tak rychle. Dech mi padá, dávajte. Vytři ty tři trichtýře. Vyhrál jsem. Je železo ze železa. Ano je. Ne, není, je to z nějaké slitiny. Doufám, že se vám dnešní 20, myslím, že to bylo 20, bych dosáhl dost prostě. Dnešní 20 jazyků vám líbilo a já jsem slibuval na konci videa. Mám pro vás takový jazyků, vám dívejte. Odkládám ho, se zhůru. A teď vám ukážu, jaký znám jazykům. Žili byli tři Japonci, jaksi, draksi, drakonson. Žili byli tři Japonky, cipi, cipilipi, cipilipopompom. Jaksi vzal si draksi, cipilipi, jaksi draksi, drakonson, zasi cipilipi, pom, pom, yeah. Chápete? A to je dobré. To možná to i lepovat, jakože, jo, žili byli tři Japonci. Jaksi draksi, drakonson. Jo, žili byli tři Japonky. Cipi, cipilipi, cipilipopompom. Jak si vzal si draxi, cipilipi, pompom. A teďko myš je trošku živěji. Žili byli tři Japonci, cipi, cipilipi, pompom. Já doufám, že se vám dnešních 20 či několik více faktů líbilo. A uvidíme se u příštího videa a víte co jako, abyste neříkali, že je to lehké. Dole v popisku budete mít všechny, které jsem přeříkal. I ten s tím mojím rapperským náčiním. Tak ještě jednou doufám, že se vám to líbilo a když tak mi do komentářů ještě napište, jestli jste to zkoušeli, pokud jo, jak se vám to dařilo, když tak napište další vaše nějaké, že bych s tou udělal další díl, aby bylo něco dalšího. Tak, ale jak jsem říkal, mějte se.